Vedeš svůj vývojový tým a neumíš doručit vaši roadmapu? Tvůj šéf mluví už roky o efektivitě a sám nevíš, kam skočit dřív? Pak dávej pozor, máme totiž další běh našeho kurzu zaměřeného na IT manažery. Jmenuji se Marián a jsem zakladatelem Engineering Leaders Community v České republice. Naší misí je vybudovat Silicon Valley ve střední Evropě tím, že rozvíjíme talent manažerů v softwarových firmách. Víme, že každý máme jiné požadavky a zkušenosti. Kurz jsme proto rozdělili do 3 úrovní podle seniority. Jako začínající IT manažer tvrdě narážíš na realitu a tvému leadershipu vládne chaos. Pak je pro tebe první level šitý jako na míru. Z aktuálního stavu, kdy už rok čekáš na zázrak a jen tam pálíš peníze, tě dostaneme do bodu, kdy s tvým týmem úspěšně doručuješ roadmapu a výsledky. Bez dobrého manažera to totiž nejde. Druhý level kurzu je určen pro mediorní manažery. Tvůj tým dostaneme z průměru do high performing módu a naučíme tě ho v tom tempu udržovat. Tady už jde o vyšší hru. Otáčíme týmy z nutného cost centra na elitu, která nechává konkurenci v prachu. Mariáne, existuje třetí level? Ano, třetí level je unikátní. Zaměřuje se na lidi s přesahem přes vícero týmů a chodí na něj IT ředitelé, chapter lídři, tribe lídři, principal a staff vývojáři nebo CTO z malých firm. Každá firma stojí na vybraných lidech, o které musíme pečovat. Doručí nám pak cíle, na kterých vše závisí. První level spouštíme teď, 7.10. a kapacita je striktně omezená na 12 míst. Počet volných míst máme na webu. Přijdi se k nám a vypracuj svůj tým na elitní komandu. Marián, hezké promo, ale proč ti to mám sežrat? Podobní lektoři na mě vyskakují všude možně. Sám jsem si prošel stejnou cestou a moc dobře znám vaše pocity a problémy. Do kódu buším od 11 let, byl jsem tým lídrem, principal architektem Silicon Valley a v naší domovině jsem měl jako šéf produktového vývoje tu čest pomoct vystavět jednorožce firmu s obratem nad 1 miliardu dolarů. To by se nestalo, kdybych neproměnil vývojové týmy v dobře promazaný stroj zabíjející konkurenci. Hlavně jsem ale vytvořil komunitu, která mi pomáhá udržet se v obraze a tak vím, co vás nejvíc trápí a umím vám pomoci. Právě na vašich nejžádanějších situacích máme kurzy postavené. Neočekávejte týpka v obleku, co sype obecné poučky, který druhý den zapomenete. Předám vám konkrétní řešení a návody na vaše konkrétní situace. Co se nejvíc líbilo předchozím účastníkům? Petr z NNIT Hubu o nás řekl, že mu naprosto vyhovuje neformální atmosféra, dobrá intonace a důraz na důležité pointy. Podle Jirky z Jablotronu bylo nejlepší cvičení, jak dělat změny a jak se naučit vyjadřovat svoje požadavky v dolarech. Jako třešničku na dortu mi pak účastníci označili příklady z reálného světa, konkrétní frameworky a podrobného průvodce pro skvělého lídra. Jste IT manažer, team lead, nebo chcete se svými týmy doručovat roadmap jako king? Bude mít ctí se s vámi seznámit a splnit vaše cíle a sny. Přidejte se do našeho kurzu a pojďme společně stavět Silicon Valley ve střední Evropě. PS. Jako člen naší Engineering Leaders Community získáte extra privilegia ve formě meetupů, materiálů a možných cenových výhod. Těším se na vás.